Takže hoši, víte, proč jsme se tady setkali? Protože můj zaměstnanec Tommy Vrcety přijede do Vice City, vymění 500 000 euro za diamanty v hodnotě 1 miliona euro. Hoši, to je lákavá nabídka, to nesmíme odmítnout. Ken Rosenberg ho vyzvedne na letišti, protože je to můj nejoblíbenější právník a k tomu je to nejlepší řidič. Na to neposere, jinak tomu sráčovi ustřelím palici. Ale ne jenom jemu, ale i Rosenbergovi. Zdravím, mi milí kolegové a honiči. Tak co Tommy, jak bylo v Los Santos? Bylo tam pěkně, sluníčko nebo tak? Proč nemluvíš, je ti snad špatně, nebo to je tím, že jdeme vyměnit ty prachy? Vzal jsi i pestrou ochranku, Tommy, tak to se nemusíme bát. Tak už tam konečně pojedem, ať to máme všechno za sebou. Tak, tady je plán, hoši. Tome, ty si s ním promluvíš a tví kumpani mu dají prachy. Je to jednoduchý jako facka. Máš to? Tady jsou ty diamanty, které mi prodáš za 500 000 euro. Ukažte mu prachy. Jsou nový? 500 000 euro. Použitý. No myslím, že jsme uzavřeli perfektní obchod, kamarádi. Oh, do prdele! Kane, jeď! Ahoj, Sonny. Ahoj Tommy! Máš mých 1 000 000 euro? Nemám. Počkej, budu hádat. Nechtěli ti to prodat, co? Nebo máš jinou výmluvu? Chtěl bych to vědět, víš? Omlouvám se. Omluva? Myslíš si, že omluva mi bude stačit? Omluva mi rozhodně nebude stačit. Chci svý peníze, Tommy. A to hned. Sakru. Víš, byli jsme přepadeni. Už to měli naplánované, jak nás dostanou. Jelikož jsi můj kámoš, Tommy, bude mi to stačit do týdne. No víš, do týdne to asi nestihnu. Do týdne, nebo si za tebou přijedu. Zabiju tě i s Rosenbergem. Ale jelikož jsi můj velký kámoš, tak mi bude jenom stačit 500 000 euro. Ale máš čas jenom do týdne, rozumíš? Dobře, Sonny, uklidni se. Donesu ty peníze, co nejdřív to půjde. Slibuju. Já se mám uklidnit? Že ty mi dlužíš 1 milion euro a dal jsem ti možnost splatit jenom 500 000 euro. Tak pohni s tou tvou línou prdeli a jdi vydělávat. A nebo vykradni banku, mě už to je úplně jedno. Tak dobře, no. Čau. Čau. Tommy, jsme v prdeli. Dlužíme Sonnymu 500 000 euro. Jak mu to máme asi včas splatit? Posrali jsme to. Zabije nás, popraví nás, odkrágluje nás. A co víc, možná nás předhodí žralokům. A to nejen bílým, ale i lidožravým. Já nesnáším žraloky, Tommy. Já nechci být sežrán. A ty se taky určitě bojíš. Drž hubu, sedni si a uklidni se. Ještě to můžeme zvládnout. Ale musíme se snažit, Kene. Tommy, mám nápad, mohl bys zajít na jachtu od pana plukovníka Cortéze, který na ní pořádá party. Budou tam všichni z města a můžeš je líp poznat. Mohl by se jich třeba zeptat na nějakou práci, která by ti pomohla vydělat. Bude tam plukovník Cortés, Diaz nebo Spielberg. A nejenom to, když tam přijdeš i hned, tak možná uvidíš i Mercedes. Tady máš vstupenky, tak si pospěš a jdi tam. Dobře, půjdu tam, ale buď už prosím tě sticha. Počkej, Tommy, takhle tam nemůžeš. Musíš mít oblek. Mohl by si ho koupit, ale máš štěstí, protože já jeden oblek zrovna mám. Co? Oblek? Tady já mám na klíčko sobě od havajskou skříně. košili. Trh nebo nech být. Že já tě poslouchám. Tak dobře, vemu si ten klíček.
Buenos días, por favor. Ty jsi určitě Tommy. Jak se jmenuje? Jo, už vím, Ken Rosenberg mi řekl, že přijdeš na moji jachtu. Jak se máš? No, mám se úplně na hovno. Musím splatit 500 000 euro Sonnymu Forelimu. To máš hodně blbý. Bohužel, takový je život. Možná bys to vyřešil tím, Tommy, že by si tady u nás našel práci. Práci by ti tady mohl nabídnout Kent, Diaz nebo Spielberg. Nebo bys mohl například vykrást banku, mě už to je úplně jedno. Přesně včas, tady je moje dcera Mercedes, provede tě tu. Ahoj Mercedes, proveď tady Tommyho po jachtě. Ahoj chlapáku. Díky. Mercedes? No ty jsi ten Tommy. Tak tě tu provedu. Tam je Paul Kent, majitel klubu Candy Sachs a businessman. Hej, chtěl bys moji candy? Nedám ti ji ani za 8 let. Ten v klobouku je Avery Carrington a ten niga je BJ Smith. Jsem největší niga na pobřeží, hoši. Jsem Chuck Norris, hoši. Nevěřím. Ale fakt, hoši, nedělám si prdel. Ten rapper je zlatist a dělá dobrou muziku. Ahoj dámy, můj další rap se bude jmenovat Rap o holkách. Nechcete mít za tanečnice? Hodilo by se mi to. Ten v teplakovce je Steven Spielberg a ten, co leží, je Rodriguez. Velcí dinosauři, jo, Jurský park 8, už jsem to mohl natočit hned. Ne, možná bych mohl natočit něco jiného. Třeba Inception, ne, to vlastně natočil někdo jiný. Čau ty sráči. Ahoj, Ricardo. Hahaha, stále si druhý nejbohatší. Bohužel je to tak. A jaké máš akcie? A stále jsem nejbohatší a moje akcie stoupají a tvoje klesají dolů do pekla. A navíc nemáš dost prostitutek, hahaha. To je pan Diaz. Čau Mercedes. Teď nemám čas, Ricardo. Pojď Tommy, něco ti ukážu. To je ten typek, co je zlato starý guláš. Čau, Tommy, jak ti to šlo s poznáváním nových lidí? Tak povídej. Vypadá to, že Diaz by mohl mít velký prachy. Zajdu za ním. Diaz, ten nejbohatší člověk v tomto městě, ten ti určitě zaplatí velký balík. Ale měl by si pospíšit, protože může ti ho vyfouknout někdo jiný. A to bychom byli v prdeli, protože musíme Sonnymu zaplatit ty prachy. Tak honem, jdi za ním. Snad mi to s ním vyjde, jinak jsem v prdeli. Jděte s těma děvkama do prdele, já to chci být dneska sám. Ahoj Tommy, hledáš práci, že? Já jsem si to myslel, že hledáš práci. Já ti kurva řeknu, co ti dám za práci. Objeď moje podniky. Zeptej se mojim zaměstnancům, až mi dají to, co mi dluží, a dám ti 500 000 euro. Ale jestli to posereš, tak tě zabiju. Do prvního podniku tě zaveze Lance, ale do ostatních musíš jet autem. A teď se dejte do práce. Kurva, kde je můj guláš? Čau, Lanci. Co to je za bezva muziku? To je DJ Anostek, dneska to frčí, víš? Zavezu tě do prvního podniku. Zbytek jsem ti napsal na papír. A nezapomeň z nich vystavit poslední cenu. Jasně? Díkes, tak jedeme, ne? Haló? Hej vole, někdo tu je? Jo, máš pravdu. Zaplaťte Diazovi, chlapci, jinak si to s vámi vyřídí. To máš takhle, kámo, my moc peněz nemáme, ale za to nám hrozí smrtí. Počkej, musím to probrat s Bobem. Hej, já bych mu radši zaplatil, jinak by nám usekl koule. A to sekáčkem na maso. Tak my mu snad nakonec i zaplatíme to vypal, Vyřešili to jsme ani to není pěkně možný. jednoduše, kámo. Jsme ti nejlepší borci. Jasně, jsme borci. OK. Díky, čaute. Měj se, kámo. Kámo, kdyby si něco potřeboval, tak přijď. Moje číslo už určitě znáš. Hej, jaké je moje číslo?
Kdo jsi? Diaz chce peníze. Sakra, co si myslíš, že jsi? Prosím, nemluvte na mě takovým tónem, to nemůžete. Vám co to je? Tohle zapomeň, já jsem prostě jenom majitelka, nejsem nic jinýho. Nic ti nedám, zapomeň na to. Já ti nic nedám, ani nikomu jinému, všechno je moje a vždycky zůstane. A vypadni už. Je ti to jasný? Hej, zpomalte. Nenávidím tebe, nenávidím ani tvého šéfa, nenávidím nikoho. Hej, sklidněte už, prosím vás. Já vím, milá paní, ale bohužel Diaz chce peníze a tak je dostane, bohužel. Protože když mu je nedáte, tak vás popraví, rozumíte? Na něj ty řečičky nebudou zabírat prostě. Na mě taky nepůsobí a na něj stejně tak. On mě zabije? To jsi měl říct dřív, mladíko. Tak jsem vám říkal celou dobu. Jestli mě zabije, tak to je jiná. To už mu dám ty peníze. Tak promiň, že jsem na tebe křičela, ale musela jsem. Promiň, no. Tak, a teď si musím najít prášky na spaní. Dobrý den. Chceš jít dál? No jasně. Mohu bych ti nabídnout auta, motorky, tyráky, anebo pěknou limuzínu. Nemáme jen auta. Víš, Diaz potřebuje od tebe prachy. OK, tak dobře, za to, že jsi takovej sympatiák, mu dám peníze. A nezapomeň mu říct, že si Diaz našel dobrého vymáhače, který to s lidmi umí. Zavolej mi, kámo. Co tu děláte, mladíku? Chcete mi fušovat do řemesla? Diaz mě poslal. Chce svý peníze. Každý týden mu dáváte peníze a tento týden ne. Co je teda? Chce hned. Diaz chce své peníze? Vždyť já jsem mu je dával minulý týden. Minulý týden, předminulý týden, to mě vůbec nezajímá. Chce hned a dostane je. Si myslíš, že mu je teď hned dám a bude vše v pohodě? Dávat mu každý týden podíl není úplně pro mě to nejlepší. Je to skrblík, ještě si to rozmyslím, bo to není fér. On dává všechny peníze na gulaš a na knedlíky. Jestli furt bude jíst knedlíky s gulašem, on bude tlustý jako peň. Rozmysli si to, chlape, a pak mu je pošli. O, super, bombastický. Co jsem udělal? Vrať se. Hej kámo, co tu děláš? Vypadni, nemáš tu co dělat. Pošli peníze Diazovi. Tomu nedám ani cent. Rozumíš? O, počkej. Můžeme se nějak domluvit, ale já mu nechci dát žádné peníze. Chápeš mě, ne? Tak ty nechceš. Nemusíš mě tak škrtit, že no. Nic nejde. Dám mu to, ale ty myslím, že už mě nebudeš vydírat. Jasný? Máš štěstí, jinak bych ti vymlátil zuby. A už se nevracej, ty zmrde zajebanej. Daj mi ještě kafe, Betty. Čau, Tommy. Pěkně si ten kšeft posral, nikdo mi nedal žádné prachy. Nejenom, že ti nedám těch 500 000 euro, ale jestli hned nevypadneš, tak ti ustřelím tvoje koule. Rozumíš? O můj bože, sakra, co tady říkáš za svoje blbosti? The timer must have got screwed. That place was wired to go up like a firework factory. And somebody tipped off the cops. Hej, klid, kluci. Konečně, že jsi přišel. Ten chlap mluví svým jazykem. Vůbec mu nerozumím. To je jedno, komu rozumíš nebo komu nerozumíš. Já mám větší problém. Bohužel musím zabít Diaze. Nedal mi 500 000 euro a chtěl mě zabít. Musím se mu pomstít. Jasný? Pane bože, ty chceš zabít Diaze? Kopte, on vám neplatí hodně. Já bych vám platil 3krát víc. Když půjdete se mnou, budete ve výhodě. Dobře, už mi taky sral. Uděláme to večer, ne? Zasejím ho pistoli a hlavu vyvěsím na stěně. Jasně, uděláme to ještě dneska večer. Pojďme. Tak tady mám své miláčky. Pěkný, vemu sem 4.
Já si taky vemu M4. Hahaha. Do prdele. Nezabijejte mě, dám vám můj dům, diamanty, co chcete, a i můj zlatostarý guláš. Nezabijejte mě, já jsem nic zlého neudělal, já jsem vás jenom okradl a chtěl jsem vás zabít, ale nic jsem neudělal zlého. To mi zaplatí 3x tolik. Super Tommy, máme Diazův barák jenom celý pro sebe. Můžeme ho prodat za pěkný balík. Takže hoši, Sony za chvilku přijede, náš velký den. Snad proběhne všechno v pohodě a nic se neposere. Snad víte, co máte dělat. Máme prachy, takže za ten problém. Jestli se o něco pokusí, tak mu rozstřelíme čifen. Budeš potřebovat velkou palebnou sílu, jinak to nedáš. Nemá šanci, máme zbraně v autě a další tunu ve skladě. Nemůže mít přece velkou armádu. Bože. Tommy, mám nápad, můžeme odjet z města. Ty radši drž hubu, Kene, z města odjet nemůžeme. Je to totiž osobní. Jste připraveni? Tommy, co když nás Sony zrádí, veme si peníze a nakonec nás zastřelí. Nemáme záruku, že nás nechá žít. Pojďme vypadnout z tohohle zatraceného města, nevím kam, třeba do Liberty City. Nebo do Los Santos, mně to je jedno. Hlavně ať odsud vypadneme. Sedni si. Hned. Je to připravený? Máme připraveno v kufříčích 500 000 eur. Bude škoda je ztratit. To je fakt. OK, hoši, oba půjdete se mnou. Já budu mluvit, ty Lanci mě budeš hlídat a Kene, ty vemeš kufřík. Je ti to snad jasný, tak jdi, nezapomeň do něj dát peníze. A my Lanci se připravíme. Ahoj Tommy! Tak, máš mých 500 000 euro? Mám, a snad už si budeme kvit. Má? On říkal, že to má, tak mi dej těch 500 000 euro, Tommy. Dej mu je, Rosenberku. Tak dobře, zkontroluj to. Díky tomu, že jsi to stihnul, protože kdybys to nestihnul, tak by jsem tě musel zabít. Jistě, na ty prachy jsem musel odprasknout nejbohatšího muže ve městě, ale ještě Diaze. nemůžu dělat závěry, Tommy, protože můj odborník zkontroluje peníze a zkontroluje, jestli tam je 500 000 euro. Co, Tommy? Je tam 500 000 dolarů? Já jsem chtěl přece 500 000 euro, ty jsi úplný idiot, protože nevíš, co je dolar a euro. Tvůj účetní Lans to zrovna nevěděl? Jak je to možné? Vždyť bych to věděl i já, a to nejsem účetní. To snad nikdo neví ve tvé partě? Proboha, pojď sem, Lanci, a řekni mi, proč jsi to nevěděl. Sakra, jak jsem to nemohl vědět. To jsem asi špatný účetní. To jsi teda posral, Lanci. Promiň, Tommy, tak jsi mě neměl vybrat za účetního. Jak jsem to měl asi vědět. Postřelíme ty slace a pak si to užijeme, ne? Tu ti teď vracím těch 500 000 dolarů a teďka tě musím zabít. Promiň, Tommy, ale tohle je business. No dobrá. A to, co teď bude následovat, bude tvoje smrt. Tommy? OMG, Tommy, ty žiješ? Co bys řekl? Tommy, jak to, že tě nerozstřílel na cucky? Už jsem myslel, že jsi mrtvý. Ale to vůbec nevadí. No, aspoň jsem se zbavil mého největšího problému. Tommy, budeš nejbohatší člověk ve Vice City. To je super. A nejlepší je, že budu tvůj účetní.
To bych ale musel nahradit Lance. Ten pitomec Lance. Tommy, já už nespletu dolar a euro jako Lance Vance Dance. Já totiž znám ten rozdíl. Lance ho totiž nezná. No, vypadá to, že ti to tu celé nechám. Všechno bude tvoje. Já odjíždím do Liberty City. Počkej, Tommy, ty mi to celé dáváš? Nemůžu Díky, tu už Tommy. zůstat. Můžeš jít za plukovníkem Cortézem, který jede do Liberty City. Škoda, že nepojedu. Já si stejně myslím, že to tu určitě zvládneš. Ale musíš vědět, co máš a co nemáš dělat. Ale to určitě časem pochopíš. Budeš mi chybět, Kene. Ale nejenom ty, ale i celá banda. Já vím, užij si to. Tak, Lanci, už jedu. Omlouvám se za teplech a přeju ti hodně štěstí v novém městě. S Bohem a opatruj se. To je všechno, co mi řekneš? No dobrá, chlapci, jdeme na loď. Ahoj Tommy, co je? Chci odjet z města. Ty chceš odjet z města? Kde? Do Evropy, nebo na Antarktidu, nebo dokonce do Afriky? Do Liberty City. Do Liberty City, tak to máme cestu stejnou, super. Mohli bychom tě svést. Díky. Nemusíš děkovat, kamarádu vždycky pomáhám. Tak, a jsme v Liberty City, v nádherném městě u moře, kde jsou široké pláže, vysoké budovy a hodně prostitutek. A tady ti dělám loď jako dárek v novém městě. Je velmi rychlá a prodáš ji za 500 000 euro. A nezapomeň, pojedeš nový život, tak si ho pěkně užij. Nevím, jak vám dostatečně poděkovat, ale moc si toho vážím. Tak zase někdy, Tommy. Adios. Adios, amigo.